to, Adame. Dělej. Já na to uletěla. Kde byla ještě jedna? To uletěla. Musíš... Tady ta. Ale drž to. Ale to tě spálí, vole. Jo? Jo. A tak to praskal. Tak vím nějaký rukavice. Tak dívej se, to praskal ten kokocký. Ty nemáš nějaký rukavice? Ne, tak ne. Tak to nasaď ty. Ty nemáš nějaký rukavice? To tě nespálí, Budy. Neboj, vole. Počkejte! Já si tak zakrývám oči, jako taky možný si tam. Pojď, zadej tomu. Dej tomu. No dobrý.